Tam přichází na řadu opravdu taková ta velká vnímavost, to znamená být vlastně otevřený k tomu, co se děje kolem Mindfulness, co se děje jo, kolem. Je kolem věc mě. A hurá, že je to trendy mm -hmm. věc. Jo, jo, jo. A ještě mi tam napadá, že pokud nejsou pravidla, tak tak vzniká chaos, a v chaosu je hodně takových nekonstruktivních konfliktů, jako, mm -hmm. kterými taky neumíme úplně řešit. Konflikty jsou nám velmi nepříjemný, my z nich mm -hmm. rádi utíkáme, a vlastně oni tak jako zahnívají a to jako vytváří další, další těžké situace v těch firmách. Já jsem vás slyšela někde mluvit na téma konfliktu, mm -hmm. hroze se mi to líbilo. Mm -hmm. Jak procházet konfliktem jak pro, jak pro, má oblíbená no, přednáška. Jo, jo. Uh, jak vlastně vůbec uh, se stavit ke konfliktům ve firmách tak, aby nám neškodili nebo abychom využili tu energii třeba k něčemu lepšímu. Zase je to o té vnitřní komunikaci, kdy v okamžiku, kdy cítím a pochop jak já říkám, kde není mm. konflikt, není sex. Mm. Jo? Kde není konflikt, tam se nic neděje. A hned tam, to je hezčí, prostě, jako. tam je prostě. <laughs> tam je Přesně. Jo.